Mám rád město plné kultury. Pro mě opravdu velikým potěšením a ctí fakt, že můžu pracovat a vdechovat život tomuhle krásnému prostoru. Myslím, že to UFO si získalo za těch vlastně 4 roky své existence vlastně už takový renomé, že spousta těch umělců tady nejenom ráda vystupuje, ale třeba tady ráda i tvoří. Cirkus, to je moje srdeční záležitost. Jak to říct nejlíp, to je prostě moje dítě. Když jsem sem přicházel do Trutnova a už když jsem tvořil tu první koncepci, tak jsem měl představu, že uděláme nějaký festival. Zcela zásadní, to je potřeba říct, je právě v tom, že existuje Cirkův, je pomocná ruka města. Bez toho by to nešlo. Máme tady silného lídra na radnici, ale zároveň ta jeho síla podle mě mimo jiné spočívá v tom, že je schopen vybrat si okolo sebe lidi, profíky. Musím říct, že to není zdaleka vůbec běžný, tenhle ten přístup, a právě proto já bych ho chtěl podpořit i třeba v zastupitelstvu. Můj plán do budoucna je prostě fungovat tady v Trutnově a rozvíjet sám sebe, rozvíjet svou rodinu a rozvíjet i město.